Ahoj, děti. Na straně nadepsané E, prázdný kruh, se pustíme do prvního cvičení. Vy mi přečtete zadání. Uhum. Jednoduché. Někdo říká, papouškuj, ale správně by to mělo být spíš. Opakuj, děkuji, opakuj. Tak je zde básnička k písmenku E. Takže opakujte, já budu předříkávat jednotlivé řádky. Jdeme na to, jste připraveni? Výborně. Ela půjde s tetou Emou. Na tajemný hrad. vstupní bránu zdobí erb a na něm dlouhý had. Výborně, dařilo se vám. Tak tohle bylo první opakování nové básničky. No a učíme se E, pojďme se podívat, jestli v téhle té básničce nějaká E najdeme. Tak jdeme na to. Hele, hned na začátku. Ela, tak můžete se mnou kroužkovat. Ela půjde tady na konci, děkuji za upozornění. A někdo už hledá dál přede mnou a už mi říká, kde mám zarazit. Jste to tady, jste tou emo. V jednom řádku dokonce čtyři e. Mm -hmm. Jdeme na další. Na ta mný hrad. Tady jenom jedno. Vstupní bránu. Tak nic tady zdobí. Hele, erb, erb, tady je. Už jste to našli dřív než já. Zabíj erb. A na ně... Ne, hele, tady je taky, že jo? Ale pozor, on tady je nad tím háček. Ale my hledáme jenom normální E bez ničeho. Ještě to do dlouhý had a tady není. A ještě se vrátím k tomuhle tomu, no. E s háčkem, tak to si necháme nadíl, to je trošku složitější, ale napadá mě vlastně, tohle krátké E, to zdravé, ale E může být také nemocné od pana doktora. A ten pan doktor se zase tomu E dívá do krku pomocí toho dřevíčka a říká, řekni E. Jo, Takže máme tady u E podobně jako u A. Krátké a dlouhé E. E, tak ještě, že jste mě na tohle to upozornili, ale nedávejte ho do kroužku. To není E, to sečte jinak. Necháme na díl. No tak kolik E jsme našli? <těk> Tady čtyři a jedna je pět, šest. Jo? Nepřehledli jsme nic? Ne, výborně. Tak jdeme ještě jednou opakovat. Tak jste připraveni? Dobrý, jdeme na to. Ela půjde s tetou na tajemný hrad. Stupní bránu zdobí erb a na něm dlouhý had. Výborně a vy už víte, proč to opakujeme, protože se pokusíte tu básničku ano, říci z paměti podle obrázků. Tak nejdříve se mnou, jo? Tak jdeme na to. Ela půjde s tetou emou na tajemný hrad vstupní bránu zdobí erb a na něm dlouhý had. Dobře, tak teďka vy to zkuste sami, jo? Tři, čtyři. Fajn, já jsem se vám snažil pomoci těmi malůvkami, no a ještě jednou to rád po vás zopakuji. Tak, a vy můžete klidně se mnou. Ela půjde s tetou Emou na tajemný hrad. Vstupní bránu zdobí erb a na něm dlouhý had. Takže jsme se, ano, naučili v prvním cvičení básničku k písmenu E a také jsme narazili na to, že i E může být krátké, E, a nebo také dlouhé s čárkou. E, výborně, a já už se těším na další cvičení.